Vážení přátelé, věřte tomu nebo ne, je to opět tady. MVŠO na talíři má pro vás další díl, do kterého jsem si pozval bývalého rektora, svého času prorektora, doktora Michala Menšíka. Michale, já tě zdravím. Ahoj. Ahoj, Zdeňku. Co jsi pro nás pro dnešní díl připravil? Tak my jsme se dopředu dohodli a taky suroviny tomu napovídají, že zkusíme udělat klasický poctivý burger. A vzhledem k tomu, že jsem dneska minul oběd, tak se přiznám, že se dost těším, protože mám hlad. Olej poteče proudem, přátelé, spousta práce, jdeme vařit. Takže masovou směs máme připravenou, teď bychom ji mohli okořenit. Takže já bych tam dal něco málo pepře. Já bych tě s dovolením zarazil, já jsem si tady připravil takovou specialitku. Asi před 2 lety jsme tady měli návštěvu na konferenci z Turecka, pan profesor Titrek. Ano. A on jako pozornost z Turecka dovezl balíčky koření a na mě zbyl balíček pepře. Takže aha. Já bych s dovolením doporučil takže tenhle. Český pepř dáváme bokem, bereme teda tureckou specialitu, já nic nenamítám, uvidíme, jak to dělají prostě někde jinde a jestli ten pepř prostě má nějaké grády. Takže Michal, já tě poprosím a já se chopím soli, protože tu tady teda měnit nebudeme, tu tam určitě dáme, tu, kterou máme připravenou. Takže tak, sneseš pepře víc, já mám pepř docela rád. Já s pepřem problém nemám. Takže pardon, tak výborně. Děláme pořádně, ať je to cítit. Pánové, pepřenka par excellence, podívejte se, jak jsme to krásně celý zasněžili, toho pepře je tam jako opravdu krásná vrstva, takže to teďka zamícháme. Takže směs máme připravenou a teď tuto chvíli teda nějak rozdělíme na menší kousky, aby jsme začali. Já bych navrhoval, zjevně teda se táří, že sneseš pepře dost, já bych navrhoval půlku, uděláme teď tak, jak je, ono už to voní docela, že by to mohlo být nakořeněno v té druhé půlce. V té druhé půlce bychom se trochu mohli odvázat. Ano. Já tady vidím limetkovou šťávu, vidím tady trochu medu, možná na kostičky nakrájet jeden plátek síra. Zkusíme si trošku zaexperimentovat. Nechám to půjde na jistotu, ať se najíme a polovinu uvidíme. V nejhorším případě samozřejmě nám to nebude. A já se teďka musím otázkou samozřejmě rychle vrátit zpět k té tvé rektorské funkci. Já vždycky, když, ať už jsem byl já na promoci, nebo jsem nějakou promocí svým kolegům odbavoval, tak vždycky jsem tam prostě poslouchal ty projevy, které jsi tam jako rektor měl a ty projevy byly velmi, velmi osobní. Jaké to mělo vlastně to poslání pro ty studenty mít? Ten student, bez ohledu na to, jestli třeba si se mnou osobně rozuměl nebo ne, tak ten student, když je na promoci, tak je to vlastně po 3 letech nějakýho vztahu. A 3 roky už je docela dlouhá doba. Tak je to po 3 letech poslední možnost, kdy si můžem něco říct. A já nevím, jak to vnímali studenti. To je možná pak otázka třeba tebe. Ale já jsem to vnímal jako zcela zásadní. Když nevyjde zkouška, tak se dá zopakovat. Když nevyjdou státnice, i ty se dají opakovat, i když to asi nikoho nějak extra netěší. Když nevyjde promoce, tak se prostě druhý den nesejdem. Takže já jsem. Tak už to je lepší. Já úplně rozumím, jak to říkáš. Já v tomhle tom trochu. Takže já jsem vždycky jako kvůli tomu 2 dny nespal, protože jsem si říkal nějaký takovej vzkaz ve smyslu, tak jste jako na konci studia, tak jste to dostudovali a teď se vám daří. To jim může dát každý. Takže ne, já jsem jako se snažil, aby ten vzkaz byl maximálně o tom, co oni ví a co my víme, aby bylo vidět, že to, čím se vždycky chlubíme, že student pro nás není číslo, že o těch studentech víme za ty 3 roky už docela dost a oni toho ví docela dost o nás. A to je právě ono, že vlastně takže tam došlo k takovému jako velkému otevření vlastně toho rektorova, té rektorovy duše a ty si v podstatě mnohdy zabrousil i do vlastních studijních let a řekl jsi tam spoustu takových jako hodně osobních věcí. Ale jako kdybych měl já hodnotit, za mě určitě tady tohle to bylo velmi povzbudivé. Možná bych trošičku se nestotožnil s tím, že to vlastně přišlo až úplně na konec toho studia, když už vlastně ta sounáležitost skončí skoro. To ne. Já se přiznám, že jako vyznávám tu linii toho, že když je člověk jednou naším studentem, tak už jim zůstává navždy. Mm-hmm. Ale na druhou stranu přece jenom co sebe malhávat, že bych se s těma studentama potkával pravidelně ještě pak 1, 2, 3 poté. To je v hodně výjimečných případech. Takže to byl vlastně jako poslední vzkaz, který škola těm studentům může dát. A vždycky by v tom vzkazu mělo zaznít to, že jsme rádi, že tady byli, protože prostě kvůli tomu to děláme. Že? Když by nám sem nechodili studenti, tak nemá cenu být učitel. Že věříme, že se přece jenom o nás něco naučili, jsme škola, ale současně taky by to neměla být taková ta neutrální řeč, kdy jim neřekneme nic navíc. Co tam dáme? Čím bychom to tak jako vyšperkovali? Mně se líbí med.
Já jsem pro. Já jsem kdysi, to asi každý, že objevil pizzu Hawaii, kde je ananas a šunka. Ano. A to se mi strašně líbilo. Takže já si myslím, že když bychom tady dali, jo, vypadá to dobře, když bychom tady dali trochu medu, ono by nám to pak na povrchu mohlo karamelizovat na tom grillu. To mám rád, to je taková ta krásná krusta, která se na tom udělá, v podstatě člověk se do toho zakousne. Je tam taková tak sladká krusta, pak to dál prostupuje do toho masa. Takže no a máme tady limetkovou šťávu, takže sladko-kyselé by mohlo být docela zajímavé. Je vidět, že co se týče nějaké kulinářské fantazie, to půjde. Přátelé, tohle je kuchař par excellence. Tomu se zkrátka nedá vůbec nic vytknout. Chceš vědět, jak to vzniklo? No, to by mě zajímalo. Já jsem ve 12 letech začal jezdit na karate. Aha. A to jsem bydlel v Uničově a karate bylo ve Štemberku, takže já jsem vždycky přijel strašně pozdě. Hladovej, doma nic nebylo, jo. Tak se rodí většina kuchařů u nás prostě. A Máti se mě ptala, a co bys si zdal k večeři? A já jsem strašně na sladký, což neznamená, že bych si jako dneska nevybral burger. A tehdy, a nesměj se, jo, mě strašně chutnaly nudle s mákem. To já mám rád do dneška. Já pokaždé, když jdu prostě někde na oběd a je tam sladký, prostě jsou tam nudle, jsou tam škubánky, prostě cokoliv s makem, to je moje parketa. Takže když se mě Máti zeptala, co si jako chci dát k večeři celý hladový, tak jsem řekl nudle s mákem. A ona řekla, tak on s tím se pipat nebudu. Ano, řekla, tak si to uváž. Jo? Což už asi je kuchařský výkon, který 12-letýmu klukovi se svěřit dá. Takže já jsem si začal vařit prostě na co jsem měl chuť. Jo. No. Jaký bylo vlastně tvoje dětství? Ty jsi teda vyrůstal v Uničově, ano. A teď vlastně už tam se projevovala taková nějaká ta vůdčí prostě schopnost, to asi, ten cílevědomí jako v nějaké té partě prostě, ne hoši, já jsem tady jako šéf a vy teďka prostě polezete tam, já jsem to řekl, že tam polezete. Ne, to ne. Ono to trošku souvisí s tím, že k tomu rektorování jsem se dostal skutečně spíš. No ale ten člověk prostě přece jenom pořád musí být ten vůdčí typ, to jako asi tomu se nedá vyhnout. To myslím, že takový vůdčí typ jsem nebyl, jo. To je otázka teda spíš na tu partu, co jsme měli. Na druhou stranu zase, že bych byl úplně někde vzadu, to ne. Kdybych nebyl trošku, jak říct, hezky exhibicionista, no, showman, jasně, tak bych nemohl být učitel, že jo. Jako učitel částečně má teda zařídit, aby studenti něco dělali, ale částečně holce musí postavit před tu třídu. Mm-hmm. A v ten okamžik je to trochu představení, jo. Takže asi něco tam bylo. Každopádně, co se týče dětství, tak pro mě dětství je, když já usínám v jedné posteli, já mám starší ségru, ségra v druhé, a uprostřed v pokojíku je židle, na ní sedí táta v šedivém svetru, otvírá knížku. A začíná číst. A začíná číst pohádku na večer. To je asi jakoby ta nejtypičtější vzpomínka z dětství. A nejčastěji přečte první dva řádky a děti už spí. Takže. Tak to ne. Ne, vy jste čekali až do konce. To ne, já jsem byl, co se týče spaní, to přišlo až když jsem byl starší. Ale takový, jak se ve školce vždycky spí po oběd, já jsem to nenáviděl, protože jsem ležel a nudil. Ale dneska to člověk by vyměnil za co bych za to dal, no. Přesně, ano. Já jsem pokřtěný a měl jsem kmotra. Dokonce tady v Olomouci v domu jsem pokřtěný. Aha. A můj kmotr mi ke křtu bývá zvykem, že kmotr dává dar, tak mi dal hodinky, takže ano. Od té doby mám rád hodinky. A bohužel tedy on pak, když mi bylo 12 let, tak umřel. Uh-huh, a já jsem jako malý kluk měl možnost prolézt celý ten starý barák. A našel jsem tam několik kapesních hodinek a několik kapesních nožů. A ty kapesní nože od tradiční rybičky až po nějaký úžasný, naprosto jednoduchý, robustní výrobek vesnického kováře. Takže od té doby jako já mám blízký vztah k nožům a v podstatě je to úžasný nástroj. Jo? Když se k tomu člověk chová slušně, je to nabroušený. Jak to vypadá s tím masem? Už se nám to já jsem nakouknul, ano. Začínáme mít trochu barvu z vrchu. No, nevím, jestli se to až tak ví jako v té veřejnosti, ale prostě já vím, že ty k těm střeleným zbraním trochu tíhneš. Tady vlastně asi se dá předpokládat, že nějakou zbraň máš svou vlastní. No, jak jsem říkal, no, byly tam nože a vzduchovka. A to se rozrostlo někde zase, takže ta kompenzace vzduchovky. Pokročovalo to oběma směry. Nakonec jsem se stal členem sportovního oddílu v Uničově, kde ano. Máme střelecký klub. Takže do dneška jsem u zbraní zůstal a jsem aktivní sportovec. Z čeho všeho už jsi střílel? Jako jsi měl, co tě jako láká? Dlouhý zbraně, krátký, automatický? Já mám nejradši malorážku, dlouhou malorážku. To je takovej klid, nedělá to kravál. Člověk se u toho úplně vypne.
na nic jiného se nesoustředí. Mu se úplně, přátelé, rozlila očička takovým prostě tím nadšením klukovským. Já teď nevím, jestli jako to jídlo nejde úplně stranou. Ne, ne, ne. Ne. Tak, já myslím, že pomalu se nám burgery tváří, že by mohlo být hotovo. Výborně. Já teda vezmu talířek, dám tady na bok ty už dva naše hotové. Housky jsou rozkrojený, teď já ti je tam takhle dám. Tak, uvidíme, co to s nimi udělá. Já mám kamaráda, který strašně a velmi dobře vaří. Byl mi i za svědka na svatbě a on, když se vaří nějaká taková jídla, která možná úplně dietoložka by neměla ráda, tak říkal, že to jídlo je zdravé jak skok ze skály. Tak si myslím, že to by mohlo být ono. Jo? To je přesně ono, to jsme tady vlastně vytvořili. Já jsem masožravec, jo? Jo. Vybrali jsme si je to burger, vidět, je to vidět. Bubláš, vaří to, takže... Jako... Já dokonce začínám cítit ty housky, takže si myslím, že konečně se nám začaly mírně. Tak. No. Ale jo, tak. To je přesně ono. To je... Já... Můžu tě zase poprosit určitě, o salát? Už tam dělám to lůžko salátové. Taková ta podestýlka. Dáme na to burger. Tak, tady já ho si trošku takhle otočuji. Jako jo. Napíchnu nožem, takhle ho na to posadím, to prostě sedlo úplně nádherně. Dáme tam to rajče a tenhle ten, speciálně pro tebe, vím, že jsi se totiž předtím trochu víc pepřil, tak já ti ho trošku pokečupuju. Jo, to je ten, kde je nejvíloka. Tak. To je ten speciál, to jako ten, kdo to sní, tak ten člověk okamžitě, to je hotovo. Zaklopíme, tak. Tak, no a doděláme ještě jednu dávku. A takže tady tohohle to toho adepta, toho přesadím tady už vedle k těm hotovým. Přátelé, a na závěr si uděláme takovou malou delikatesu. Možná to někteří z vás neznáte, já to teda rozhodně neznám. Je to melounový špíz se sýrem. Takže se do toho rovnou pustíme. Tak, nebudem to komplikovat. Doufujeme, že na tom příliš mnoho nepokazíme. Tak to byl naprosto famózní zářez, to jako, on je to nebezpečný, ale... Na druhou stranu, jestli z toho máme krájet kostky, tak nám moc jiných variant, aj tady jsme šli možná moc. No to se sní, to jako určitě nepůjde. Budeme to na zvár. Budeme se s tím muset nějak poprat. Tak. My jsme zvolili teda variantu toho baby melounu, který teda asi pro nás je tím svým množstvím dostačující, ale patrně se to dá úplně bez problému stvořit i z docela normálního melounu vodního. Tak, zkusíme z toho udělat nějaké rozumné díly. Úplně jednoduše, nasekáme to na kostičky, kostičky proložíme to na špejli, uděláme špíz, dáme si tam trochu olivového oleje a celý to na tom grilu zapečeme. Takže začneme navlíkat. A já se do toho prostě zeptám, ty jsi takový jako v podstatě sběratel, dalo by se říct, historických věcí. My jsme se bavili o těch nožích, které tam byly. Nemyslím teď, že ty nože jsou čistě jenom historická záležitost, určitě máš i spoustu takových jako těch soudobých moderních. Spíš moderní. Spíš moderní. Já to neberu jako sbírku, já jich mám hodně, protože jich hodně používám. A mně by přece jenom bylo trošku líto vzít nějaký historický originál a na táboře ho brousit někde na kameni a podobně. Jasný. Což neznamená, že bych to dělal standardně svým nožům, ale já se snažím z toho nemít sbírku historických, ale spíš hromadu nožů a hold každý se hodí na něco trochu jiného. A jak je máš zabezpečený doma? Přece jako člověk by se mohl trochu bát, že... Tak jednak moje děti mi nože neberou, protože každé z nich už svůj nůž má. Aha, tak tam je to docela dobře ošetřeno, bych řekl. A na nůž mi nesahej. A nemá cenu. A oni nemají potřebu, oni mají svoje nože, mají docela dobrý nože, takže ono je to pak neláká chodit k těm tátovým. A co na to manželka, nemá tak trochu jako obavy z toho, že přece jenom táta je tak benevolentní a dává dětem do ruky téměř zbraň? To není téměř zbraň. To je zbraň. Kterýkoliv nůž může být plnohodnotná zbraň. Ale tak když tomu malému dítěti vysvětlíte, že řezat může jenom tam, kde nikdo není, a pak ho vidíte na zahradě, jak on skutečně si hlídá ten prostor před sebou, a když před něho někdo jde, tak buď začne křičet, nechoď mi tam, já teď řežu nožem, anebo přestane, otočí se jinam, tak to zjevně funguje. We'll be right back.
Tak Michale, máme to na stole, máme to naservírováno. Pustme se do toho, než nám to vychladne. Já ti přeju dobrou chuť. Voní to skvěle, jdeme na to. No, tak já si myslím, že se to povedlo na 110%. Já jsem spokojený, příjemně překvapený. Hodně jsem zvědav na špíz, takže ten bych taky. Děkuju, rád si nabídnu. Taková důležitá věc k degustaci nebo k pojídání tady toho melounu a síru, tak mělo by to jít vždycky dohromady, aby ta chuť se tam rozmíchala, nemělo by se to jít samostatně, protože pak to nebude úplně ono. Je to výborné. Já si teda na tom pochutnávám. Já věřím, že možná pro vás je to taky skvělá inspirace, že se odhodláte zkusit takovou zajímavou kombinaci, jako je meloun a sýr a trochu to ogrilovat. No a to je ode mě v tuhletu chvíli vše. Já se těším na další díl, kdy se potkám zase s nějakým zajímavým člověkem z Moravské vysoké školy Olomouc v pořadu MVŠO na talíři.